Uplatnit se na trhu práce, i to je jedním ze stěžejních úkolů, který čeká každého klienta, jež projde léčbou závislosti s občanským sdružením Krok v Kyjově nebo v kterékoliv jiné komunitě. Jen velmi obtížně ale nachází uplatnění. Tento problém se snaží řešit celá řada zajímavých projektů, do kterých se pouští úspěšná jihomoravská komunita a které zasvěcují klienty do různých řemesel. Mají možnost absolvovat takové sebezkušenostní kurzy, kde vlastně pochopí nějaké svoje vnitřní vybavení, na co mají, jaký jsou vlastně, na čem by měli pracovat, v čem by se měli zdokonalovat. Potom určité zvládání svých projevů, zvládání konfliktu, něco o asertivitě, potom jak vlastně si napsat životopis, jak si o to místo žádat, jak zvládnout ty kolize, které jsou kolem toho. Obrovský podíl na budoucnosti celého nápadu budou mít i firmy, s nimiž se podařilo nasmlouvat spolupráci a kde si klienti budou moci v rámci praxe daná řemesla vyzkoušet a získat případně doporučení pro další hledání zaměstnání. Velkým krokem dál by byl pak projekt, který zná veřejnost například z oblasti sociálně znevýhodněných. Chtěli bychom vytvořit sociální podnikání. Ideální představa je taková, že po ukončení komunity nastoupí do firmy. Sociální podnikání je řádná firma, kde se pracuje, kde ten člověk musí už podávat adekvátní výkony, ta firma se musí uživit, ta firma musí vykazovat nějaký zisk, který zpětně jde do toho občanského sdružení na jeho rozvoj nebo na rozvoj firmy. A ty klienti tam už normálně rok a půl pracují a potom na konci toho celého období dostanou větší prostor a čas na to, aby si už našli zaměstnání a normálně se zaměstnali u jiné firmy. Jim asi výhoda obrovská je v tom, že jestli ten sociální podnik bude mít už tady v regioně svoje jméno a budou, protože ten region není zas tak velký, budou vědět, že ta firma normálně produkuje, tak a že získali nějakou praxi. Pokud se Kroku podaří dobře nastartovat a udržet plány kolem sociálního podniku, klienti si budou moci vyzkoušet více pracovních činností, jako zpracování dřeva, stavební dovednosti a další. Velkým dílem chtějí pak s klienty pokračovat v ekologické činnosti. Už pátým rokem Krok totiž velmi úspěšně pečuje například o ostrovy u Novomlýnských nádrží.